Vítejte u dnešního videa. Zmizení Michaely Muzikářové patří k nejzáhadnějším a nejsmutnějším nevyřešeným kriminálním případům v moderní historii České republiky. Míša byla 12-letá dívka z Ústí nad Labem, která zmizela za nejasných okolností v lednu roku 2017. Navzdory rozsáhlému vyšetřování a intenzivnímu pátrání nebyla nikdy nalezena a její osud zůstává neznámý. Proto si její případ v dnešním videu trochu osvěžíme a připomeneme. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Míša Muzikářová se narodila 12. března roku 2004. Byla veselá, energická a oblíbená dívka, která žila se svou matkou ve městě Ústí nad Labem. Osudného dne 11. ledna roku 2017 měla jako obvykle jít do školy. Podle výpovědi její matky odešla z domova kolem 7. hodiny raní, ale nikdy do školy nedorazila. Večer, když se Míša nevrátila domů, její matka kontaktovala policii. Policie okamžitě zahájila pátrání. Do akce byly nasazeny stovky policistů, psovodů a dobrovolníků. Byly prohledávány lesy, opuštěné budovy, vodní plochy a další místa v okolí Ústí nad Labem, ale bez uspokojivého výsledku. Policie analyzovala záznamy z bezpečnostních kamer, sledovala telefonní komunikaci a prováděla detailní vyšetřování v okolí Míšina domova a školy. Stopu se pokoušel najít i pes z Německa, cvičený speciálně na hledání dětí. Po dívce tak pátrala i policie v zahraničí. Byly provedeny desítky výslechů sousedů, spolužáků, rodinných příslušníků a dalších osob, ale najít jakoukoliv indicii se bohužel nepodařilo. Zakrátko se tak případ dostal do médií, jak v České republice, tak i v okolních státech. Veřejnost byla vyzvána k poskytnutí jakýchkoliv informací, které by mohly vést k nalezení Míši. Byly organizovány dobrovolné pátrací akce, kde se lidé shromažďovali, aby prohledávali okolní oblasti. Sociální sítě byly zaplaveny příspěvky a sdíleními informací o jejím zmizení. Lidé také vyjadřovali podporu rodině a nabízeli pomoc při pátrání. V průběhu let se objevilo hned několik teorií ohledně toho, co se mohlo s Míšou stát. Někteří spekulují, že mohla být unesena neznámým pachatelem, zatímco jiní se domnívají, že mohla být obětí trestného činu spáchaného někým z jejího blízkého okolí. Další teorie pak naznačují, že Míša mohla utéci z domova z vlastní vůle, kvůli problémům v rodině. Jednou z klíčových osob, které byly vyšetřovány, byl přítel Míšiny matky, Otakar S. Byl známý svou kriminální minulostí a v době Míšině zmizení se pohyboval v jejich domě. Policie ho zadržela a vyslýchala, ale nepodařilo se proti němu shromáždit dostatek důkazů. Později Otakar S. spáchal sebevraždu, což vyvolalo mnoho dalších spekulací a otázek ohledně jeho možné účasti na Míšině zmizení. Dále bylo vyšetřováno několik dalších osob, včetně těch s kriminální minulostí a lidí, kteří se pohybovali v Míšině okolí. Policie také prověřovala různé stopy, které vedly k různým místům a osobám, avšak žádná z nich nepřinesla rozhodující důkaz. Byla tedy Míša obětí únosu? Nebo utekla z domova kvůli přetrvávajícím rodinným problémům? Ale zasí bylo teprve 12 let. Navzdory veškerému úsilí policie a veřejnosti, Michaela Muzikářová nebyla dodnes nalezena a její osud zůstává neznámý. Případ je již odložený, ale policie stále přijímá jakékoliv nové informace nebo stopy, které by mohly vést k jejímu nalezení. Přestože uplynulo již několik let od jejího zmizení, malá naděje tam stále je. Zatímco rodina a veřejnost čekají na odpovědi, co se s Míšou tehdy stalo, její případ zůstává jedním z nejvíce sledovaných a diskutovaných případů zmizení v České republice a prozatím zůstává v kolonce nevyřešených případů. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.